spící studenty nahradili ve školních lavicích polospící kantoři, kteří už tak toho měli za celý den dost. Jeden z nich byl odsouzen zaujmout místo na katedře podle toho, jaká hodina zrovna probíhala. Myšlenka to tedy mohla být šlechetná. Od studujících kantorů se čekala svědomitost, plné nasazení, píle, nadšení, dychtivá touha o poznání, jinými slovy ideál učitelské profese. Žel, po pár dnech se ukázalo, že zas až tak ideální to rozhodně nebylo. Například docházka. Hned na úvodní hodině se pár minut po zvonění začali trousit první opozdělci. Promiňte prosím, ale v Kauflandu byla velká fronta. Omlouvám se, ale musela jsem Zuzce stavit doma, protože děti držely nedobrovolnou hladovku. Já se hrozně omlouvám, ale musela jsem vyzvednout dcery z gymnastiky. Promiňte, že jdu pozdě, ale musela jsem vyzvednout kluka z hokeje. Je mi to strašně trapné, ale musela jsem vyzvednout manžela z práce, protože on by tam jinak brečel. V bakalářích naskakovaly první omluvenky. Zde ale na místě uznat fantazii se jako učitelé omlouvali svoji absenci. Běžné fádní výrazy nahrazovaly originálními termíny. Posuďte sami. Místo bolest hlavy psali bolest kloubů. Vše a zároveň nic neříkající nevolnost vyměnili ženatí kolegové výrazem nevolnictví. Nebyli na kontrolní prohlídce, ale na kontrole EKG. Návštěva dentální hygieny byla nahrazena návštěvou mentální hygieny. Omluva ujel mi vlak nabývá u starších kolegů zcela nových rozměrů. Ale pokud se jako příkladu pan Žalský omlouval, že mu uletěly včely, bylo to míněno doslova. Ovšem nejúsměvnější důvod absence mi přišel nikoli autoškola veselé jízdy, ale hostinec veselka jízdy. Takzvané scházení švábů na pivo pokračovalo po první přestávce. Zbytek třídy vrhal na pozdě příchozí navražené pohledy, protože se kvůli nim musela za mrazivého večera otevřít všechna okna, aby se vyvětral pach nikotinu. Narychlo vypitá dvoudenní káva před začátkem vyučování začala nebezpečně plnit močový měchýř pár minut po druhé přestávce. Takže aby se podobné nešvary neopakovaly, byli hříšníci zapsáni do třídní knihy a po třetí poznámce byli posláni na nucené práce do školní jídelny. Hodina českého jazyka byla utrpením. Utrpením pro češtinářku. Na dotaz komise strojařů se snažila trpělivě odpovídat, že strojnické tabulky nelze řadit mezi povinnou četbu. Ale do krajnosti je vytáčeli kolegové ze sekce cizích jazyků, když se pořád omluvali. Sorry, ale dneska jsem neštoval textbooky at home, jak jsem byl busy. Chtěl bych se apologizenout, protože jsem neměl time na reading a ani jsem nestihl očekovat vocabulary. Je mi to terribly sorry, ale dneska nejsem ready na presentation, ale rád vám k tomu podám své explanation. Nastaly totiž určité complications, takže jsem se ocitl v těžké situation a plně chápu vaše irritation a beru na sebe veškeré vaše accusations. A tak se moje češtinářky rozhodly těm zatolným angličtinářům všechno vrátit i s úroky. Neustále se ptali, kdy už bylo konečně brát anglická vyjmenovaná slova. A každých 5 minut se některá z nich přihlásila, jak by se daly přeložit výrazy typu vzal nohy na ramena, budu zpátky, co by byl, kde se vzal, tu se vzal,
nemá všech 5 pohromadě, byl z toho celý pryč. V lepším případě naši milí sousedé jsou u nás pečení vaření. Naopak angličtináři se snažili vysvětlit, že větou she is in it nemohou přeložit frázi ona je v tom. Face není držková polévka a I gave him, that's why, nemůže být, dal jsem mu co proto. Také jsem jim radil, aby nemíchali češtinu s angličtinou a raději používali spisovný výraz opravdu, nežli fakt. O moc příjemnější atmosféra nevládla ani v hodinách matematiky. Unavené matikářce stoupil krevní tlak po námitce komise výpočetní techniky, že oni si vystačí pouze sedmičkami a nulami. Na dotaz komise českého jazyka, zdali mají psát čísla slovy, raději nereagovala. Aby ventilovala svůj nahromaděný vztek, zavolala pište si, popadla fixu a začala zbysele řešit rovnici dlouhou jak nákladní vlak. Když popsala celou tabuli, ukončila hodinu slovy. Je to někdo, kdo tomu nerozumí? Myslím, že je vše jasné, stačí jen logicky uvažovat. Pak ostřížím zrakem přijela po třídě nechápavých tváří a dodala, takže v sobotu odpoledne po ní otevřených dveří se všichni sejdeme v učebně 35E na doučování. Načež vstoupí do třídy neporazitelný Martin Říha se slovy zítra večer má krásně pršet, takže si budeme zaběhat. Jo, a nezapomeňte si vzít čelovky. Tak jsme blázni běželi, pan Říha jel vedle nás na klouběžce a vydatně nás pozbuzoval. Hodiny tělocviku měly zocelit naše těla, ale spíše polomeny naše zdraví. Ve skupině pana Drábka se ožívalo tlumené praskání při nacvičování gymnastiky, takže si někteří stěžovali, že to není drábek, ale dráb. Po skončení celého kurzu pak zaznamenal pan Vašek s neklidem znatelný úbytek obsahu lékárniček. Zkrátka jedno zklamání za druhým. Po stresujících hodinách češtiny a matematiky jsme všichni doufali, že si aspoň trochu odpočineme na hodině technického kreslení. A navzájem si chlubili, kdo má nejvíce barevných pastelek. Jak se však brzy ukázalo, náš učitel neměl tak dětinské představy o kreslení jako my, ale aspoň jsme si zaspívali na hudební výchově s panem Hejnou. Velký ohlas a rozruch vyvolalo oznámení o konání nepovinného kurzu sexuální výchova pro pokročilé. Všem netrvalo ani půl hodiny, když se zájemci začali zase houfně odhlašovat, poté, co byla v názvu předměta opravena tisková chyba. Správný název zněl sexuální výchova pro pokročilé věkem. Ne, jinak to dopadlo s dějepisem. Nikdo totiž nechtěl učit dějepis ve třídě, kde seděl pan Vavroušek. Takže bych to zhodnotil. Snaha se nedala upřít. Zapálení pro studium nám také nechybělo, zvláště kuřákům. Ale jak se nám to vymklo s rukou? Když si pak paní ředitelka přečetla mé nelichocené hodnocení, povídá, takhle to tam nemůžeme poslat. To musíš přepsat, jinak se můžeme s nějakými penězi rozloučit. Oni pro nás chtějí kladné hodnocení. Musíš to pochválit, musíš napsat, že absolventi kurzu si osvojili, že pochopili a správně aplikovali, že se seznámili, že dovedou pronést úsudek, jsou schopni analýzy, dedukce, syntézy a sebereflexe, že umí, že znají, rozumí, dokáží správně pojmenovat a určit. Postihnout, význam, shrnout a ne. Kde to tady bylo? Poznámky chování. Tajný
tajně řeší pod lavicí slovní úlohy. Nevěnuje pozornost výuce a opravuje písemné práce. Nebo byl vykázán ze třídy, protože narušuje výuku vypravováním anekdot. A dále stále narušuje výuku hlasitým vypravováním anekdot uklízečkám na chodbě. Hraje si při vyučování s robotem. V hodinách českého jazyka odpovídá anglicky. Nemohu mu napsat 5 do bakalářů, protože je neustále aktualizuje. A co už přesahuje všechny meze, provokativně sleduje výuku a naschvál dává pozor. Čili jsem to celé předělal. Poté jsem kliknul a odeslal zprávu do ředitelny. Tam byla zpráva přečtena a dalším kliknutím doletěla otevřeným oknem ven. Vyprašilo hejno holubů na střeše školní budovy a letí, až doletí do Hradce Králové, tam 2krát zakrouží kolem Bílé věže a otevřeným oknem letí do kanceláře krajského úředníka. A tento úředník, kdysi neúspěšný student naší školy, pobaveně povídá, tak už to konečně poslali, ale že si s tím dali na čas. Potom spokojeně klikne a mail letí, děti mu mávají na pozdrav, až doletí ke studentské Praze, tam 2krát obletí Vyšehrad za doprovodu slavného Smetanova motivu, až vlétne otevřeným oknem do kanceláře ministerského úředníka. A tento ministerský úředník, kdysi úspěšný krajský úředník, jen zabročí. Co tam dělají, že jim to tak dlouho trvalo? Asi je budeme muset trochu skrouhnout. Nicméně také klikne a mail letí, opouští Českou kotlinu, letí nad německými hvozdy a holandskými mlýny, až doletí do samotného Bruselu. Tam se 2krát otočí kolem Atomia a otevřeným oknem vlétne do kanceláře evropského úředníka, kdysi neúspěšného ministerského úředníka. Ten neřekne nic, protože zrovna cumlá belgickou pralenku. A tak jen zruděně klikne. V ten moment se zvede vítr a peníze usviští vzduchem na účet naší školy. Děkuji vám.